Máma je tady, kolik to má procent do piči, ale vidím. Počkej, to začne. Kolik? Co je? Co to? Pajo, Sebastian nahoře. Chlapče, pojď sem. No pak já nevidím do piči. Hele, ty tej šulečný vypláš. Co viděla? Kolik jste půj flašku? Vypadá tady, kdybyste byli zkouření, hej. Pápa, ne? 2,8. Jednu ty si kopala ona, jednu já, tak ta čtvrtá a tu pátou. Řekni, že nemůžu kameru. To já, pátou, ne? Tak to se bojí. Hej, a když budete chtít zvracet, tak zvracejte ven, bohnový koberec. Tak mi to dej. Myslíš, zkusím dej tu trošku. Táňo, jak do piči zlama. Ty plechovky, to info. To energie. Je to dneska tady. To dneska tady. Tak si byla na tvrdý, ne? Pajo, ty pomož. Pájo, promiň. Já půjdu do skleničky. Jdete. Když pěme to tvrdý, tak si zakuš co tvrdý. No zakuš. Myslíš, že mě završí? Určitě ne. Tak se bojím. Ale kameru jim ona nekouš, nevěřím. Ale nevěřím. Já se taky zapálím. No nevěřím. Nedělej! Ajo! Já dejte na mě. Dejte, sluši. Ona kouří. Potáhni si blíž. Si radši schovám. A do kuří co? Jak Růžičková. Tady ani nesluší kuríc. Pájo, a koukni se tady, jo. Počkej, na foťák a koukni se. Až to uvidí táta, ale končíš. Pájo, kus. Pojď tam. Tak, potáňa, děti. Mama. Pozor, nevidíš. Nedávejte to, vemte to, bo si bolí hlava. Už zase chce už odpadnout. Hej, jak odpadneš. Hele, koukej, Pajo. Kolikrát ji vidíš? Já mi postavím. Tak jo, no. Hej, nedávejte kouřit, bo to jde do mozku. Pojď, já si z toho dýchám špatně. Pojď si vole. Paní Marie Makuňová. Trošku vodičky. Jo. Kameruju. Já Adria nevím, to. Hele, dávajte! Jelen.